jak soutěž žen, tak toho dnešního 8. kola 12. ročníku Košovské ligy. A na startovní čáře jsou ženy Hrobec. Závodnice na místa. A připravte se. Pozor. Že dneska z toho červeného budou trenky a nakonec soutěží žen dvakrát červená hlavou. Teď neplatný pokus pro ženy Hrobec. Že tomu to byla muzika.